To není žádný ježdění. Prostě na něm jenom občas chodím. Chodíš, jo? A co budeš dělat, až si ten kůň lekne, mami? Já chápu, že se bojíš. Ale Buko je klidnej a starý. Taky má osteoporózu, nikam se nehodlá hnát, je rád, že chodí. S koněm, kterého hrál náš kůň Láďa, se točilo dobře. My jsme ho připravili na natáčení vlastně celý měsíc přímo na místě. A on tam hraje úlohu vlastně takového katalyzátoru. Kůň je často obdivované zvíře, ale taky zvíře, kterého se lidé často bojí na blízko. Ten snímek vypráví o něčem, o čem jsem přemýšlela od malička. Co dělat, když se bojím? Myslím si, že jsme tak jako společnýma silama došli k tomu, že člověk se nemusí přestat bát, ale může se přestat bát strachu a může se přestat nechat tím strachem tak jako příliš omezovat. Já hraju Terezu, která má poruchu autistického spektra, Aspergerův syndrom. Mě to zajímá vlastně nějak dlouho už, jako ten autismus. Nejenom vlastně kvůli tomuhle filmu Alicinýmu, to je strašně zajímavý téma pro mě a já jsem ráda, že vlastně i takhle zprostředkovaně díky Alici a díky filmu Buko jsem se do něj mohla ještě hlouběji ponořit. Ono to je možná dobře, že tady paní doktorka není, protože já mám pro ní na zítřek připravené takové velice zajímavé překvapení. Ano, Teresko. Ona mi s tím pomáhá. Hele, maminka, a je... Ve chvíli, kdy se vám děje něco hrozného, tak určitý nadhled je svým způsobem cesta. A na druhou stranu, ve chvíli, kdy je vám strašně dobře, tak taky není špatné si v tu chvíli připouštět ty méně veselé věci, aby se s nima člověk dokázal jakoby vyrovnat.